Zdravím vás a vítám vás u tohoto videa, který se bude týkat programu Golden Minds, to je taková ta ruská hra s trpaslíky. Tento jenom na začátku upozorním, že tohle video není vyloženě o tom, abych vám tady ukazoval jako potenciál toho programu, kolik si v tom můžete vydělat a podobně, ale je to spíš video, který by mělo odpovědět na běžné otázky typu, co vlastně v tom programu dělat, jak se to ovládá, jo? Protože vidíte, že to je celý rusky, takže ta orientace o tom může být horší. Takže v tomhle videu ukážu prakticky jenom velmi jednoduše, jak se do toho programu zaregistrovat, jakým způsobem začít ten program dělat bez vstupní investice, jakým způsobem do toho dát nějaké svoje peníze, kde najdete referál, odkaz, abyste do něj mohli přivádět další lidi a případně jakým způsobem žádat v tom programu o výplaty. Takže velmi v rychlosti to všechno ukážu. Základní věc bude především to zbavit se té ruštiny, protože v té ruštině se začnete orientovat až v momentě, kdy ten program už prostě jste 20krát proklikali od zhora dole a pamatujete si, kde ty odkazy všechny jsou a do té doby je ale potřeba si to přeložit. Takže normálně v Google se stránka přeloží a tohle to už sice není tak úplně česky, ale pořád je to víc česky než ta ruština. A máte tady takový dvě základní tlačítka. To první je registrace do projektu, čili někdo vám dá váš registrační odkaz, vy na něj kliknete a kliknete na registrace do projektu. Vidíte, že to je velmi jednoduchý, zadáte e-mail, vyplníte kapču, dáte pokračovat a prakticky jste v tom programu. Takže u toho se dlouho zdržovat nebudu. Rovnou potom se do toho programu přihlašujete se přes e-mail, přes heslo, který zadáte potom někde při registraci, vyplníte kapču, také mě byla v tuhle chvíli docela milostivá, no a dostáváte se do účtu, do vašeho účtu. No, tak jakým způsobem začít? V momentě, kdy jste v tom programu úplně poprvé a chcete vlastně tuhle tu hru s trpaslíkama hrát bez toho, abyste do toho vkládali nějaký peníze, tak jediná cesta je sbírat denní bonusy. Vlevo v tomhletom sloupečku vidíte odkaz denní bonusy, na to kliknete a tady vlastně vidíte víceméně tak nějak jako přeloženo, že jednou za 24 hodin můžete získat svůj bonus, který bude náhodně vygenerován od 10 do 100 zlatek. Takže když na to kliknete, během toho sledujte i tohleto pole, když na to kliknete, tak se vám najednou objeví, ke mně to bylo docela štědrý, dalo mi to 85 goldů, ty se vám potom přepíšou sem do nákupního balancu a můžete jako postupně nastřádat finance, které se vám budou prostě hodit k nákupům trpaslíků, který vám potom budou těžit to zlato. Takže to je to, co je na začátku potřeba dělat každých 24 hodin, prostě kliknout na denní bonus, až jich máte dost, na to, abyste si mohli koupit prvního trpaslíka, tak se ho prostě koupíte. Vidíte, že ten Google to takhle přeloží úplně blbě, takže já to budu v průběhu furt jako vracet zpátky a zase tam. No, takže to jsou ty denní bonusy. Pokud byste chtěli si nějaký ty trpaslíky koupit ze svýho a chtěli to trochu urychlit, tak uděláte to tak, že kliknete na tlačítko Naplňte zůstatek. No a tady víceméně je dobíjení. Pokud máte peníze na Pairu, tak klikáte na tohleto tlačítko. Pokud na jakékoliv jiné peněžence klikáte na tohle tlačítko, tak já ukážu nejdřív na Pairu. Vidíte, že když kliknu na tohleto tlačítko, rovnou vás to přesměrovává na Pair a z toho Pairu to zaplatíte. Každopádně já dám zpět. Aha. Takže musím ještě jednou kliknout, možná si to zase přeložím zpátky do té češtiny. Když kliknete sem na tohleto tlačítko, kde vidíte jakoby, vidíte nápis Freecasa, tak když kliknete sem, tak tady vám to dá na výběr z několika různých peněženek, kdy se to vlastně dá zaplatit. Já osobně mám zkušenosti s platbou z bitcoinové peněženky a vidíte tady i další oblíbené peněženky, ze kterých to určitě půjde zaplatit, jako je třeba Perfect Money nebo Advance Cash, tak z toho to určitě zaplatíte taky. Takže potom
už vás to provede a tu platbu prostě uděláte. Samozřejmě předtím je dobrý nebo je nutný napsat kolik rublů prostě tam dáváte. Jo. Takže teď, když vidíte tady jakoby poměr 1 rubl rovná se 100 goldů, takže teď, kdybych tady nechal 100 rublů, tak mi to přičte 10 000 goldů, jo, aby bylo jasný to počítání, že vždycky, když si k tomuhle tomu pak připíšete ještě 2 nuly za to, tak je to ta částka, která se vám připíše sem do toho nákupního balancu. Takže to máme za sebou denní bonusy a investování. A teď, jak je to s těma trpaslíkama? Ono totiž, jak začínáte sbírat ty denní bonusy nebo do toho zainvestujete, tak se vám tady začne do tohoto balancu připisovat částka, za kterou ty trpaslíky nakupujete. No a velmi jednoduše nakupujete tady v té záložce pronájem trpaslíků, kde vidíte pět různých trpaslíků a asi logicky podle toho, kolik ten trpaslík stojí a podle toho, kolik máte na balancu, tak můžete prostě najímat ty trpaslíky, na který prostě máte goldy. Já to ukážu, protože já už v tomhletom programku nějakou dobu jsem a ty trpaslíci už mi tam makají. Vidíte, že už jich prostě tady pár mám, tady vidíte, kolik jich je najatejch, takže už v tuhletu chvíli tam něco mám. Rovnou u toho ukážu i, co je potřeba potom dělat, aby se vám začal plnit tenhle ten balanc. Ano, totiž to, že ty trpaslíci něco dělají, jedna věc, ale vy k tomu musíte, k tomu jejich A, ještě udělat takzvané B, a to znamená jít do skladu toho zlata, který oni vytěžili, přidělit vlastně to zlato do skladu tímhletím tlačítkem a potom zpracování rudy. Kliknete na ten odkaz pod tím a to, co jste si tam teď přesunuli do toho skladu, dáte recyklovat a vidíte, že se tady začnou měnit tyhle ty hodnoty jak toho nákupního balancu, tak i toho výběrového balancu. Já to teď přepnu zpátky do ruštiny, ať je to trošku líp vidět. Vidíte, že teď mám 917 goldů připravených na nákup nových trpaslíků a 2854 goldů mám připravený na výběr. Vždycky to rozděluje tak, že prostě z těch goldů, který vám ty trpaslíci víceméně nakutají, tak 70% těch prostředků se vám přesune do nákupního balancu a 30% se vám přesune do výběrového balancu. Je to podle mě chytře udělaný tak, aby vám prostě ten program pořád rostl. Takže tohleto prostě libovolně krát za den vlezete do skladu, recyklujete to, co ty trpaslíci vykutali a tady se vám to prostě přehrává do tohletoho balancu. Zároveň vy máte možnost i reinvestovat, takže když se tady podívám na ty trpaslíky a vidím, že v tom nákupním balancu mám 917 goldů a tenhle ten druhý trpaslík, tenhle ten žlutej, stojí 1000 goldů a já si chci koupit tohle z toho za těch 1000 a zároveň vidíte, že v tom výplatním balancu máte 2854 goldů, tak vy můžete některé ty prostředky z toho výplatního balancu přesunout do toho nákupního balancu, tak abyste prostě mohli z začátku toho nakupovat víc. Jak se to dělá? Já se to zase přepnu na chviličku do češtiny. Je tady odkaz, který se jmenuje výměník. A ten výměník funguje tak, tady to máte dokonce napsaný, že v momentě, jakmile začnete přesouvat vaše prostředky z výběrového balancu do nákupního, tak ten program k vám k ním přidá ještě 20% navíc. Takže já vidím, že mi tady chybí nějakých 83 goldů, ale vzhledem k tomu, že vím, že dostanu 20 navíc, tak já můžu zadat třeba jenom 80, dám výměnu. A vidíte, jak se mi to tady hezky změní, že už prostě tu tisícovku na toho druhého trpaslíka tam mám a můžu si ho jít koupit. No a jak to udělám, ten nákup? Prostě vlezu do záložek těch trpaslíků, vidím, že tady mám trpaslíka za 1000, že tady mám 1000, tak na to prostě kliknu. Vidíte, že mi tady naběh další trpaslík, uměrně tomu se mi odečtou body v nákupním balancu a stejným způsobem můžu pokračovat dál. Čili teď jsme teda projeli základní registraci do toho projektu, projeli jsme, jak se sbírá denní bonus, kde můžete investovat do toho programu.
prohlídli jsme si, jak se vlastně v tom programu nakupuje, nebo vlastně ne nakupuje, ale spíš pracuje, že vlastně ty trpaslíci, když už je máte, tak stejně musíte jít do té rudy, dávat je do skladu a z toho skladu recyklovat, tak aby se vám tady nějak měnil ten status. A ukázali jsme si, že z toho výplatního balancu je možné prostředky s 20% navýšením přesouvat do balancu investujícího, nákupního. To poslední, co, nebo předposlední, co ukážu, je, jakým způsobem registrovat lidi do projektu, nebo ukážu, spíš vám jenom ukážu tlačítko, ve kterém najdete váš registrační link. Já se do něj nebudu proklikávat, protože tam mám nějaký už větší seznam referálů, jsou tam jejich e-maily, tak je nechci zobrazovat do tohoto videa. Tak prostě jenom ukážu, že sem, když kliknete, tak uvidíte nejenom váš registrační odkaz, ale uvidíte tam i všechny vaše referály, uvidíte jejich e-maily a uvidíte i případně, pokud oni investovali, jakou část z toho jste dostali jako odměnu. Takže to všechno uvidíte v tomhletom odkaze vaše doporučení. K tomu bych udělal fakt už jenom poslední doporučení, protože na začátku, když jsme prostě kopírovali ten odkaz z téhleté stránky, ona je přeložená, může to nadělat určitou neplechu, tak já určitě doporučuju, když ten registrační odkaz někomu posíláte, tak zbavte jeho formátování tak, aby se nerozdělil a ten člověk nekliknul jenom třeba na část toho odkazu a nezaregistroval se pod admina. Uděláte to tak, že jakmile ten registrační odkaz uvidíte a dáte Ctrl-C, označíte, tak si ho nejdřív skopírujte do poznámkového bloku. Poznámkový blok je skvělý nástroj na to, abyste se zbavili jakéhokoliv formátování textu a až potom z toho poznámkového bloku ten odkaz prostě dejte tomu člověku, kterého chcete do toho programu zaregistrovat. Nebo si přes třeba webnout, udělejte jednoduchou stránku, kde si vytvořte tlačítko, pod který ten odkaz nahrajete. Takhle to mám třeba udělaný já a máte vystaráno. Takže jenom takové doporučení, aby ta práce, kterou případně budete dělat při náboru nových lidí, který tuhle tu hru s váma budou hrát, tak aby se opravdu řadili ty lidi pod vás a měli jste z toho ten užitek. No a poslední věc, co ukážu, jsou výplaty. Ty o ně budete žádat tady v tomhletom odkazu platební příkaz. Tak a vidíte, že jsou tady, že jsou tady výplaty. Jak se žádá o výplatu? Budete žádat tak, že tady vyberete, na jakou peněženku si je budete posílat. Pravděpodobně to bude Payeer, protože ty ostatní tři ruské peněženky se tady v Čechách skoro ani nedají založit, nebo zkoušel jsem jednu a to vůbec Češi ani nemůžou mít tuhle tu peněženku. Takže budete vybírat na Payeer, stejně jak vidíte, že jsem je vybíral já. Tady vždycky napíšete číslo svý Payeer peněženky, tady napíšete, kolik zlata chcete vybrat, vidíte, že minimum je 5000 goldů a dáte objednat. A to je celý. 5000 goldů je minimum, tady vidíte zase kurz, který už jsme jednou v tomhle videu viděli. 1 rubl rovná se 100 goldů, čili když požádáte o 5000 goldů, vyberete 50 rublů. Jo, tady vidíte, že jsem těch 50 rublů několikrát vybral. Vidíte, že některé výplaty byly, nebo platby byly zrušeny. Tím se jakoby nechte odradit, oni prostě tu Payeer peněženku v tom programu, nebo mám informace o tom, že ta Payeer peněženka je u nich úplně nejméně preferovaná, protože je to ruský program a Payeer je ukrajinská peněženka a občas tam prostě nemají dostatečný peníze pro členy na výplaty, ale stačí to pak třeba druhý den zkusit znova a tu výplatu vám prostě normálně pošlou. Takže toť k výplatám, tady vidíte, že mi jedna běží, měla by se doručit velmi brzo na můj Payeer a potom můžu vesele žádat o další. Tak, z mýho pohledu je to všechno, co jsem vám v tomhletom videu chtěl říct, tak aby nebylo moc dlouhý, stejně už dlouhý docela je, takže doufám, že vám bylo srozumitelný a že vám pomůže v tom, jak v tom programu začít prostě něco dělat a jak tuhletu hru začít hrát. Mějte se fajn a u nějakého dalšího videa se budu těšit.